Dobrý den, všechny vás tu vítám u dalšího videa z mé oblíbené hry Mafia 2. Hele, nevěděl jsem, že Joey umí psát. Máme další práci. Něco opravdu velkýho. Stav se večer u Freddyho. Přines si bouchačku a páčidla. OK, Joey, OK, OK. No. Fajn. Tenku sníží. Sníží. Venku sníží, to jsme v New Yorku, ne, Empire Base, jsme v Empire Base, v Empire Base. To nám se náš vrátej standard a budeme. Tak tedy k Freddymu. Jiná grafická stránka této hry je, to je opravdu je pohlazení pro oči. Aha. Jsou tam bezdomovci, takže to nebude krytý. Jasně, tady není povoleno na straně. Uděláme ze sebou, jsme slušný lidi. To si nemyslím, David. To je šťastný. To je tohle sport. A spíš. No to. Slušně říct, slušně stojíme a slušně taky řídíme. Tak se pohní. To auto má krásno bílo. Dík, ahoře. Tentokrát dám auto sem na oficiální parkoviště pro dopad. Tak já, vystupit a klidným krokem jdeme. Yeah.
zmrznou mi kouli. Ať poběhnu do tepla. A hele, koho to sem čerti nesou. A kde jsi sakra byl? Válil ses celý den v posteli? Hele, snad mám po práci právo trošku si odpočnout, ne? Co můžu nabídnout, pane? Kafe. Ale až se o tom dozví Alberto, tak bude kurva veselo. To mi věř. Hele, prej ti to včera v noci moc nevyšlo. No, ale nebyla to moje vina. Posralo se. Fajn, chce to klid. Tohle je riskantní biznis. Pokud se ti to nelíbí, můžeš se jít nechat odírat za pár šupů do doku. Pohodě, já jen tak nadávám, znáš mě. Hele, tak co dneska v noci? Půjdeme do toho, o čem jsme se bavili včera? Půjdeme za chvíli. To je od vás kurvený měsíce moc dlouho. Já chci svoje prachy. On si snad kurva myslí, že tady vedu nějakou charitu, ne? Udělí to. Hned. Kdo to byl? Někdo, koho teď znát nepotřebuješ. Poslouchejte. Šéfovi dluží jeden chlap peníze. Učil si je na otevření klenotnictví a nesplácí je dost rychle. Tak si v noci vyzvedneme něco sami. Ve špercích. Plus něco navíc za problémy. Joe, vysvětli mu to. Klenotnictví je v nákupním středisku prostřed města. V noci tam nejsou žádní hlídači, takže stačí vypáčit zámek a nakráčet dovnitř. To zní až moc jednoduše. Protože je to jednoduchý. Proč furt chceš, aby bylo všechno zasraně složitý? To mi říká chlap, co nevyměnění žádný. Žádný strachy. Myslel jsem na všechno. Sehnal jsem hadry telefonní firmy, takže můžem dělat, že něco opravujem. Tak dobře, jdeme na to. Jo, vyberem to tady úplně dohola, kurva. Jen musíme počkat, až se setmí. Šest hodin později. Tak jo. Auto mám. Auto mám tady. To zpět a jízda. Tak co, jak to šlo v přístavu? Myslíš Derekem? Jo, to je frajer, co? A ti práci? Jo, zpracoval jsem pár chlapů, ale byla to jenom drobnost. Podírá ty chudáky z dopu, stejně tak jako předtím jeho táta. Nemusel si to udělat, přece tě nenutil pracovat pro něj, ne? On ne, ale moje máma. Přestaň kňučet a Dereka se drž. Občas ti dohodí lepší kšeft, než odírat nějaký dělňase. No to doufám. Protože takhle zvládnout fakt nechci. Právě si projel na červeno. A co? Klid, čuj, klid. Klid, vítej. A vím, co dělám. Minže tam. Jasně. Když nejde. On mi pozřel karu. Takovou červenou barvu. Takovou krav. On mi otřel karu. Tam jde člověk a vůbec ho nezajímá, co se tam děje. Vítej, pane, my tu. To bylo čtí. Co to sakra je? Hojte chlapi, policajti tady budou každou chvilku. Makejte! Brian, skurvenej O'Neill. Co to kurva je?
Ty šílený magore, co tady kurva děláš? Barbro, ty hovado, co tady děláš, zmrde? Hele, jdeš pozdě, šéfe, už ti tady nic nezbylo. Ty paní Blusťochu, tohle je náš šéf. Pokud chceš odejít s oběma rukama, tak... Nikde nevidím ceduli, že to tady patří bránu O'Neillovi. Kdyby tady byla, tak bych tady asi nekrad, že jo? Místo toho bych to tady zapálil. Černý hlubka, 1031 z Westside, opakuju, vloupání 1031. Tady vůz 54, jdeme na to. A já ti radím, abys vypadl, než se objeví policajti. Kurva, miliš mi kurva, prdel. Musíme vypadnout. Kurva, musíme rychle vypadnout. A co sakra čekáte? Do nich, chlapi! Rene, a co poliš? Prdel, poliš! Pojď, musíme vypadnout. Já se snažím. Joj. Dobře ti, policajti. Připravíme si kvér. Přidej mi záda, já otevřu ty zasraný dveře. Nepouštěj ke mně ty hajzly. Přebíj! Už se bojím! To skoro má. Drži ještě chvilku. No tak ty svině, otevři se. Mám to, mizíme vy to, pojď! Stát! Policie! Nemáte kam utéct! No, tím bych si nebyl zase až to jistý. Kurva! Tolik schodů. To prdele slepá ulička. Budu ukryt. Jova. Ta... Musíme jít tudy, je to naše jediná naděje. Jsi v pořádku, parťa? Nemůžu se toho hlavně na mužce! No tak vy to pohni, prdelí! Zbláznil ses, je to tady samej les. Nemůžu uklouzneme je po nás. Nemáme na výběr, já do basy nepůjdu. Jo, prdělo. Víte. Makej! No tak jak myslíš, no? Pohni sem! Čekáš kurva na písemný pozvání? Jasně, ještě tamhle, se koukej jdou. Do prdele. Pane bože, dávej bacha. Mám pocit, že jsem se posral. Tam zmizeli. Museli jít tudy, seržante. Kurva, za to nedostávám dost zaplaceno. Tudy, tak bysme se měli dostat na ulici. Jste prdo. Pohni vy to, nemůžeme tady sedět věčnost. Dobře ti, policajti. Stát, policie, nemáte kam utéct. Marika. Jabka. Lavka. Strčí ještě chvilku. Henry tomuhle nikdy neuvězí. Ty pitomí kreténi, pojď. Čemu přesně jako tomu... Jdi do hajzlu, fizle! Nic se mnou nedal! A pak, že Irčani mají štěstí! Kdo to sakra byl? Brian O'Neill, šílený irský hajzl. Blbej jak trochy, většinou dělá pro někoho špinavou práci. Jo, jako mozek operace moc nevypadá. Do prdele, policajti, pojď zalez do stínu, honem! Makej, makej! Neboj se, dej mi svůj pytel, budu psrat zboží. No tak jo, potkáme se doma. Nenech se po cestě sebrat fízlama.
budu se snažit, jo. Sofia. Já jsem zabit, dostřílel. Ne, vážně, já jsem nedal kluci. To by ty životě neřekl. Není tu nic. Zatykač. A nic. A se tady jenom pohlínu, jestli to není zatyk. No. Ne. No, tam půjde půjda. Ten. A. Pro. No, assassination to je zabít. Všem jednotkám, kód zelená, vraťte se na stanici. Jako zelená. No, nosím nějaký auto. Třeba to. Jasně. Ať nebudím jedna. Sakra těch policistů tady ale je. Už nejede. Sakra jeď. Tohle by se rozdávn nikdy tam policajti, jakmile mě viděli projet na červenou, tak okamžitě po mě šla. Prostě, když se něco může posrat, tak se to posere.
Já už se s vámi nedloučím, protože teď už to bude vypadat tak, že dojedu zpátky domů a na rok asi se skončí. Takže já s vámi loučím, pokud se vám toto video líbilo, budu rád, když dáte like, mohli palec nahoru, stisknete tlačítko odebírat, okomentujete toto i o minulou, i okomentujete minulost, přítomnost i budoucnost tohoto kanálu a sdílejte toto video mezi svými přáteli. Jinak mám taky facebookovou stránku, kterou máte taky v popisku videa. Tam... Počkej, co s ní můžete dělat? Prostě... Jo, to se mi... Můžete si tam stisknout tlačítko, to se mi líbí. Tak si zajistíte, že právě přísunu informací o mojej tvorbě a tak. Takže, naschle.